Xin chào! Vítejte u dalšího dílu Vaření s Tamdou. Dnes jsme se rozhodli jít grilovat, jelikož je na to ideální počasí. A další specialitou dnešního dílu je náš vzácný host, pan Lukáš Limprecht, šéf exekutiv Orkla Foods Česko a Slovensko. Dobrý den. Moc tak, nás těší, že jste to dneska s námi. Jak představila Hanka, my bychom dneska si tady trochu zagrilovali a protože partnerem našeho grilování je společnost Orkla, pro kterou pracuji, tak tady máme spoustu produktů, které se vám určitě pro grilování budou hodit. Ať už to jsou hořčice, ať už to jsou dressinky, zálivky na salát suché i tekuté, spoustu kořenicích směsí i spoustu studených emulgovaných omáček. My si dneska připravíme recepty, které vám za chviličku ukážeme od začátku až do konce. Takže první recept, který jsme si pro vás připravili, je taková úplná americká klasika. Grilovaná žebra spare ribs. To znamená krátká žebra z vepřového boku a k tomu tradiční americký salát coleslaw. Já jsem moc rád, že tady mám vedle sebe Hanku, protože jsme se dohodli, že já ji budu úkolovat, vždycky ukážu, co má dělat a ona vám to předvede, abyste viděli, že to grilování je opravdu hračka. Začneme přípravou salátu coleslaw, protože ten se nám musí chviličku odležet. Co budeme potřebovat? Nějaký pěkný zelí, budeme potřebovat cibuli, mrkev, majonézu, smetanu, jablečný ocet, cukr a sůl. Nakrájíme zelí, které musíme trochu nasolit, abychom z něj dostali vodu. Tak, já to začnu a Hanka to pak dodělá, jo? Je to úplně jednoduchý, když je ostrej nůž. Je potřeba to zelí nakrájet na tenký nudličky. Nebudem toho dělat moc. Přesně takhle můžete pokračovat, Hanko. A až ho budete mít, tak ho dejte prosím do té mísy. Tak děkuji. Tak. A zatímco Hanka bude krájet, tak my tady máme již předvařená žebra z boku. To jsou ta žebra, která když budete kupovat u řezníka, tak si musíte nechat uříznout oba klouby a ta žebra by neměla mít víc než 1 cm masa. Žebra jsme si předvařili s trochou barbecue omáčky a tekuté marinády, protože žebra než půjdou na grill, musíte minimálně hodinu, hodinu a půl povařit. Pokud byste namarinovali a dali na grill syrová, zcela určitě by byla tuhá, nikomu by nechutnala. Takže my je máme předvařená, ale abychom dosáhli ještě intenzivnější chuti, ještě do nich přidáme marinádu, kterou tady máme, tekutou marinádu přímo na žebra a přidáme tam barbecue omáčku, protože to je prostě americká klasika. Necháme odležet ještě aspoň půl hodinky. A potom půjdeme na grill. Tak, vezmeme zelí a dáme ho do mísy. Myslím si, že salát coleslaw by neměl chybět na žádné grilovačce. Hodí se ke všem grilovaným masům. Teď ho musíme posolit a zhruba půl hodiny nechat odležet, abychom dostali z toho zelí vodu. Hanka to může zamíchat. Tak a necháme odležet, až nám zelí pustí šťávu. Tak, já mezi tím přidám ještě trochu marinády a omáčky na ta žebra. A necháme taky zhruba půl hodiny odstát. Tak, uplynulo nám 30 minut. Zelí nám krásně pustilo vodu, tu jsme slili. A teď přidáme nastrouhanou mrkev. Já tady mám zase Hanku. Hanka bude strouhat mrkev. Na hrubo, tady. Myslím, že nám ta jedna bude stačit a dáte ji do zelí. Samozřejmě, kdo má doma mandolínu, to je takový ten něco jako V-krouhač, může nakrájet na žilien, jinak doporučuji hrubé struhadlo. Já myslím, že to bude stačit. Já si myslím, že na tohle množství nám bude stačit půlka, té cibule tam nesmí být moc, abychom nepřehlušili chuť. Půjčím vám svůj vlastní nůž. Tak to budu muset. Jdete na to? Nadrobno nakrájete cibuli, pak salát dochutíme, necháme odležet a půjdeme grilovat žebra. Hodně najemno. Tak. No vidíte to. Vidíte, že s Orklou může vařit opravdu každý. Dobrý, ten konec dáme pryč. Tak a tadyhle to teda ještě takhle trošičku
dosekneme. Tak. Pozor, už nebudeme znova solit, než to ochutnáme, protože nasolené to zelí bylo. Přidáme cukr. Přidáme jablečný ocet. Přiměřeně. Přidáme naši poctivou majonézu. Bez té by ten salát vůbec nemohl fungovat. A přidáme trochu smetany. Můžete alternovat i pod máslím. Tak, Hanka, protože je šikovná, tak to hezky všechno zamíchá. Tak to ochutnáme a zjistíme, jestli to máme dobré. Teď takhle obejdu, udělám tady trochu pořádek. Ideálně ještě po tom zamíchání, když ho necháte v chladu někde hodinku dvě odležet a těsně před podáváním ho dáte na stůl. Výborně, takže salát máme hotový. Když se podíváme na ta žebra, vidíte, že jsou krásně odleželá. Grill by měl být rozpálen zhruba na nějakých 200 stupňů, 230. A je potřeba si uvědomit, že v té marinádě i v té omáčce je spousta cukru. To znamená, ten cukr nám bude pomaličku karamelizovat a vytvoří nám takovou krásnou lesklou glazuru. Takže tady vidíte, jak je velice jednoduché připravit jídlo, které by nemělo chybět na žádné grilovačce, grilovaná žebra v barbecue omáčce, salát, kouslo a nějaký dobrý chléb nebo pečivo, záleží na vaší chuti. Voní to nádherně, děkuji moc krát za tento recept, jestli mi ho ukázal. A my popřejeme dobrou chuť. Chúc an ngon, xin chào.